A poprosila bych ke mně paní Šojdelovou Evu, která k nám přichází ze Švandova divadla na Smíchově v Praze, kdy to divadlo se skutečně zabývá touto problematikou, kde najdeme i zmiňovanou indukční smyčku, kde najdeme titulkování a já pevně věřím, že najdeme i tlumočení do českého znakového jazyka. Ano, byla jsem pokárána pohledem, dámy, máte slovo. Dobrý den, já vás samozřejmě všechny zdravím a velmi si vážíme příležitosti tady prezentovat Švandovo divadlo a informovat vás o službě, kterou už úspěšně rok nabízíme pro neslyšící a osoby s vadami sluchu. Moje jméno je Jitka Dvořáková, kolegyně Eva Šojdelová je tady vedle mě. My nejsme herečky, když se teď teda momentálně tak minimálně já cítím, ale doufám, že to společně zvládneme. Švandovo divadlo na Smíchově je jediné divadlo v Praze, které pravidelně nabízí představení s titulky pro neslyšící. Jsou to titulky v českém jazyce speciálně upravené, tak jak je asi třeba znáte z kina nebo z jiných kulturních míst. Tuto službu jsme poprvé nabídli veřejnosti v lednu loňského roku, bylo to konkrétně 21. ledna v rámci 250. reprízy úspěšného představení k slavné komedie, slavné teda z našeho pohledu divadelního, kdo je tady ředitel. Impulzem pro to tuhle službu nabídnout byl e-mail, který přišel do divadla od naší pravidelné divačky, návštěvnice, která pracuje s osobami sluchově postiženými a která nám velmi děkovala za to, že byla na představení, které bylo titulkováno titulky v anglickém jazyce, ale právě nám říkala, že by jí vlastně strašně potěšilo, kdyby třeba ona se svými studenty mohla přijít na nějaké představení k nám do divadla, ale jelikož její studenti jsou neslyšící, tak nabídka anglických titulků by absolutně nevyhovovala. Musím se přiznat, že chvilku nám trvalo, než jsme všechno dali dohromady. Nejhlavnější samozřejmě bylo sehnat na to potřebné finance, protože výroba těch titulků sama o sobě není úplně levná, není to úplně levná záležitost a pak jsme také samozřejmě hledali spolupracovníka, který by pro nás titulky vyrobil a který by pro nás taky jejich realizaci pak v divadle zajistil. Naprosto úžasným způsobem se toho zhostila agentura EasyTalk, kterou spolupracujeme už dlouhodobě právě na titulkování představení v anglickém jazyce. Byla to pro ně novinka, my jsme byli, nebo jsme jejich první spolupracovník na téhleté bázi a oni si vlastně vytvořili úplně vlastní systém titulkování a dnes vlastně pravidelně každý měsíc u nás titulkují jedno vybrané představení z titulky pro neslyšící. Teď je to zhruba asi 10 titulů, které můžeme nabídnout. Každé titulky vznikají přesně na míru danému představení. To znamená, že musíme předat scénář, který se prostě přepíše, upraví se tak, aby bylo jasné třeba, která osoba hovoří. Jsou ty titulky doplněny o, bych řekla, takové úvodní situace, to znamená třeba, jak ta osoba hovoří, jestli je naštvaná nebo jestli je k vám otočená zády. Má to svoje speciální specifika a to hlavně proto, protože každá repríza v divadle je jedinečná, jelikož herci dost často třeba přeskočí repliku nebo to řeknou jiným způsobem a pak samozřejmě se v titulcích třeba objeví jiné slovo nebo to celé někam posunou, zrychlí a osoba, která dbá o to, aby vy jako návštěvník jste si přečetl to, co máte, abyste se správně posouval v ději, je takzvaný klikač, což je člověk, který sedí v kabině zvukové a světelné režie a má před sebou počítač, má před sebou titulkovací zařízení, má před sebou obrazovku, kde vidí
a sluchátka samozřejmě, co se děje přesně teď na jevišti a slyší do sluchátek, co herci říkají a podle toho klikáním, proto klikač posouvá ty jednotlivé titulky a posouvá tím tedy ten děj dál. Pro nás je důležité, nebo pro návštěvníky, kteří přijdou do našeho divadla a jsou neslyšící a chtějí shlédnout představení, je velmi důležité vědět, že je dobré si koupit vstupenky na balkón, protože naše obrazovka, ona to není v tuto chvíli obrazovka, nebo promítané titulky je možné vidět nad pravým portálem. Je to speciální, ano. Tak tady jo, kolegyně hledá právě, abychom vám ukázali. Tak tady na tom obrázku přesně vidíte zaprvé tu zvukovou režii, kde sedí klikač, který sleduje dění na scéně a zároveň je tam obrázek, kde je vidět, v jakém místě jsou umístěny titulky. Titulky jsou dostatečně veliké, tak aby bylo bez problémů šly přečíst právě z balkónu a zároveň jste vlastně komfortně mohli sledovat i to, co se potom děje na jevišti. Titulkovací zařízení pracuje s určitým počtem znaků, s určitým počtem řádků. Je to technicky uspůsobeno tak, aby člověk dokázal přečíst ty repliky v dostatečném čase a neunikalo mu tedy děj na jevišti s tím, co potřebuje prostě pro sebe přečíst na titulcích. Tady vidíte vlastně ukázku toho, jak ty titulky se připravují. Vznikají normálně ve Wordu. Na obrázku vidíte vlastně tři políčka nebo sloupečky. V jedném jsou třeba anglické titulky, tak jak vznikají, a potom české titulky pro neslyšící, kde už jsou vlastně v těch hranatých závorkách ty specifika a to, co vidíte s tím černým podkladem, tak to už je vlastně to, co potom vidí diváci přímo nad tím jevištěm. Někdy pro toho klikače ta situace může být až natolik jako v uvozovkách zábavná, že musí třeba, když se podaří třeba hercům v nějaké scéně se lehce přeskočit dopředu dozadu, tak musí být natolik vlastně obeznámen s tím dějem, to musí tu hru vidět opravdu několikrát, aby dokázal stoprocentně prostě klikat, že to titulkovací zařízení mu umožňuje se posouvat dopředu, dozadu, takže když se někdo zapomene, nebo nějaká postava nepřijde úplně včas, ale přijde o trochu později, tak dokáže s těmi titulky pracovat natolik, že tam dokáže vlastně tu repliku té postavě dát, i když v tom prvotním předpisu byla časově někde jinde. Ale někdy to skutečně bývá pro toho klikače opravdu oříšek a zapotí se. Tak co tam máme dál? To jsem asi řekla. Tak tady ještě jednou ta. Tak a teď vlastně, jak informujeme o představeních, která nabízíme. Na webových stránkách Švandova divadla samozřejmě najdete v programu vždy informaci, ano, tady třeba teď vidíte, že to bylo na představení Idioti, nahoře je titulek s českými titulky pro neslyšící. Jinak samozřejmě informujeme o představeních i na Facebooku našeho divadla. Máme už e-mailovou databázi kontaktů, stále samozřejmě přijímáme další a další kontakty, kdy přímo konkrétně lidi informujeme, co v daném měsíci hrajeme a kdy to hrajeme. A spolupracujeme taky s dalšími webovými portály, například s organizací ASNEP, časopis Gong, server Kochlear.cz a tak dále. Ty termíny těch otitulkovaných představení vzhledem k tomu, jak vzniká Ferman v divadle, je zhruba možné znát tak měsíc, měsíc a půl dopředu. Můžete si samozřejmě přečíst i nejbližší termíny titulů, které uvádíme. 16. března je to představení Misantrop a 28. dubna představení Idioti a pak ještě vám řeknu už i květnové, byť ho tam nevidíte. 4. května uvádíme v premiéře z titulky pro neslyšící komedii Zabít Johnnyho Glendeninga.
Tak samozřejmě, že nestačí informovat jenom prostřednictvím webových stránek a snažíme se dostat se zájemcům o představení z titulky pro neslyšící co nejblíž, takže vznikají další skupiny propagačních materiálů, které si vyrábíme sami, jak tady si přečtete, jsou z dílny Švandova divadla. A jedno z toho, co děláme my velmi rádi a velmi nás to baví a myslím, že to má dobrý ohlas i u diváků, tak natáčíme v reálné dekoraci vždycky daného představení videopozvánku, která je tlumočena v českém znakovém jazyce a je doplněna o text. My víme, že to není úplně dokonalé, není to úplně profesionální práce, taky nám občas chodí komentáře, třeba tohle dělejte pomaleji, nebo titulky se správně píší jinak, ale přiznáme se, že to děláme, že se to snažíme stále vylepšovat a vylepšovat a všechny připomínky zapracováváme tak, jak nám přichází. Teď bychom vám asi pustili ukázku jedné takové videopozvánky. Tak momentálně tady na slajdu uvidíte, jakým způsobem možno si vstupenky do Švandova divadla zakoupit. Rezervace probíhá samozřejmě nejlépe asi přes e-mail. Není problém do Švandova divadla napsat na jakýkoliv e-mail do obchodního oddělení, vybrat si představení, rezervace pak nějakou dobu je pro vás připravena v našem nákupním systému a můžete si stupenku samozřejmě vyzvednout na pokladně, kde může se uplatnit, pokud jste vlastníky průkazu ZTP, 40% sleva na vstupné, ale samozřejmě můžete si zakoupit i normálně online nákupem. Tam teda bohužel pak není možné akceptovat tu slevu, ta je možná nebo akceptovatelná pouze při tom nákupu na pokladně divadla. Ty ceny vstupenek tam vidíte tak, jak se v průměru pohybují. Švandovo divadlo nemá jenom jednu scénu, má dvě scény. To, co vidíte, jsou ceny na velkém sále, kde titulkovací zařízení máme, pak máme ještě sklepní scénu, tam bohužel z technických důvodů není možné představení titulkovat. Takže tohle to jsou ceny do velkého sálu. Jinak chceme se vylepšovat i technicky. Víme, že projekce titulku nad ten portál má svá omezení, jelikož třeba to barevné odlišení není tak výrazné, jak by bylo potřeba. Tak ve výhledu do budoucna doufáme, že se nám to podaří v příští sezóně vybavit ten velký sál plnobarevnou LED diodovou obrazovkou, která je prostě na sledování titulků naprosto perfektní a trochu usnadňuje práci i našim osvětlovačům, protože to promítání těch titulků nad ten portál tam hází jakési, oni tomu říkají scestné světlo, což my přesně nevíme, co je, ale nějak je to prostě trošku zlobí při té jejich práci a tohle nebude absolutně žádným způsobem vadit ani osvětlovačům a není to ani žádným způsobem jinak rušivé pro jiné návštěvníky a diváky.
Jinak vlastně odstartováním této služby se nám podařilo se podílet nebo takhle přilákat do Švandova divadla neslyšící i na jiné akce, nejenom na představení. Takže třeba v loňské sezóně jsme, protože divadlo, Švandovo divadlo pravidelně v září vždy pořádá den otevřených dveří, kdy můžou diváci přijít do divadla a prohlídnou si divadlo ze předu, ze zadu, od sklepa pomalu až po půdu, podívají se do hereckých šatén a specifické je to, že je provádějí sami herci, takže každá prohlídka je skutečně unikát, hrozně záleží na tom, na koho zrovna natrefíte z hereckého ansáblu. A loni jsme měli tu čest a velmi se nám to líbilo a myslím, že snad účastníkům také, že jsme pořádali i jednu prohlídku divadla pro neslyšící. Měli jsme samé dobré ohlasy, takže chystáme se to dělat pravidelně i nadále. Adventní odpoledne je další, řekla bych, mimo herecká, ne zcela divadelní akce, kterou v našem divadle pořádáme. Také jsme byli velmi rádi, že jsme mohli v rámci adventního odpoledne, kdy umožňujeme v prostorách divadla prodej výrobků různých chráněných dílen, právě oslovit i neslyšící, konkrétně to byla organizace Tichý dům, kteří k nám přišli prodávat. Rádi bychom do budoucna dali prostor mnohem více a pomůžeme s komunikací při prodeji, není to pro nás problém. Jinak tady ještě zmíním informaci, že Švandovo divadlo je bezbariérové divadlo, přístup do divadla je naprosto bezbariérový na obě scény, to znamená, že i do té sklepní scény, kam se musí jet takovým speciálním tubusovým výtahem, tak není pro nás problém, jsme na to připraveni, že tudy svážíme vozíčkáře. A určitě bych neměla opomenout herce, kteří se na práci pro neslyšící samozřejmě podílejí, velmi nám pomáhají, například Klára Cibulková, která s námi společně strávila hezké odpoledne v září na Ovocném trhu právě v rámci týdne komunikace, tak nám velmi pomáhá, co se týče právě propagace titulků pro neslyšící. Naši další herci Petra Hřebíčková, Mirek Hruška se zúčastnili také s Klárou Cibulkovou fotografování pro výstavu a vznikající charitativní kalendář Není ticho jako ticho, takže jim z tohoto místa, i když tady teď nejsou, taky chci poděkovat za to, že nás podporují a myslím si, že jsou rádi, že můžou hrát právě, nebo že na jejich představení opravdu můžou přijít jak lidi handicapovaní na vozíčku, tak právě i neslyšící. Jinak Švandovo divadlo je vybaveno indukční smyčkou pro neslyšící ve velkém sále, která je zapnutá trvale, a takže jakékoliv představení, které navštívíte ve velkém sále, tak a máte na slouchátko kompatibilní s tou indukční smyčkou, tak není problém ji prostě využít. To je asi všechno, co bych chtěla říct. Pokud byste se samozřejmě chtěli zeptat, můžete tady. Ano, máme dotaz. Pan Kratochvíl. Dobrý den, já jsem ten provozovatel Klár.cz. Už jste se o tom několikrát bavili, ale byly to jen takové zmínky. Pojďme udělat představení z titulky, ale v sobotu odpoledne. My jsme mimo praští a když jdeme večer na představení, nedostaneme se nijak domů. Já konkrétně jsem od Rakovníka a po 10. hodině už mi nic nejede z Prahy. No ještě mi jede jeden úplně ten poslední, ale to je hrozná hrůza s ním věc. A bavil jsem se ale třeba i s paní Zberovna, která nešla sem do Prahy na nějakou akci, která končila v 7 večer, ale tenkrát už byla tma v těch 7. A ona mi řekla, to já nepojedu v noci domů, já se bojím, protože neslyším, jak za mnou někdo jde a tak dále. Což je už jen pochopitelné.
Pojďme tedy udělat nějaké představení, dejme tomu od 14 hodin v sobotu, a navrhuji, až bude zase týden komunikace, takže bychom to zorganizovali s Orbi Pontes a já udělám, jakou budu umět, internetovou marketizaci. My velmi děkujeme za připomínku. Samozřejmě, že už se k nám dostaly i takovéhle ohlasy. Co se týče divadla, my bychom to velmi rádi zorganizovali a velmi rádi to zorganizujeme, ale museli bychom to skutečně dělat jako speciální představení pro neslyšící. To znamená, že ta kapacita 300 hlavového sálu by musela být opravdu z velké části zaplněna neslyšícími. Jinak pro běžný provoz divadla, kdy se staví scéna, zkouší se, jsme skutečně stavěni spíše na ty večerní představení. Ale už jsme měli takovou větší poptávku mimo pražskou, bohužel pak se to nakonec neuskutečnilo, ale nebráníme se tomu, pokud vznikne nějaký větší zájem a budeme vědět, že těch diváků bude dostatek, tak pak je možné takové představení realizovat i mimo běžnou hodinu, ale nabídnout ho v běžném programu jenom s tou nabídkou titulku pro neslyšící, kdo si koupí lístek, to by nám asi neprošlo u pana ředitele. Já bych do toho vstoupila, já si osobně myslím, že to byl dobrý návrh, Kráťo, prosím tebe, já musím zastavit ještě tvůj příspěvek, my skutečně přetahujeme a dámy mají pravdu v tom, že divadlo se musí naplnit. Jinak by v podstatě po ekonomické stránce, ale i celkové, neměl význam pro 10 nebo 20 lidí celé odpolední představení. Takže to je otázka propagace, otázka domluvy, otázka právě třeba na organizátorku týdne komunikace, aby vyzvala všechny organizace k tomu, zdali naplníme divadlo, a pak si myslím, že není problém, když předložíme tento návrh divadlu, že divadlo bude velmi vstřícné a bude naši nabídku akceptovat. Dámy, já vám velmi pěkně děkuju a vy se musíte podělit teda o tu jednu flešku a zachovejte nám přízeň a já pevně věřím, že to divadlo vám zaplníme. Mějte se moc hezky. Děkujeme vám mnohokrát. Divadlu. Mějte se hezky.